Po den za těch 6 let, co jsem se o něho začal zajímat, určitě prošel vývojem. Já momentálně cítím, že je, a vítám to velmi, že je takový odvážnější. Že ze začátku mi přišlo, že všichni hodně propagovali takovou tu polsportovou stránku věci, kdy se dával důraz na to, že ne, my nejsme prostě striptérky, my děláme pole dance, my děláme triky těžký, silový. A teď mi přijde, že už do toho proniká trošku víc ten exotik. Ukazují se i jiné tváře toho pole dance a je to vnímáno teďka více komplexně. Studio is pole arts. Pole dance is actually my life. It's 24/7 pole dance. I'm doing it the whole day, the whole week, the whole year. So I do it every time and everywhere. I started with my studio in 2010, and this is also the time when I started teaching. And it's like my baby, it's like my child. Characteristic for pole dance, especially in our studio, is that we are really try to teach perfect technique and building enough strength. See, swack 'em, see, swack 'em, see, suffocate while I demonstrate. I think my last competition was the Miss Pole Dance Austria competition last year.
I think competitions are a great way to work on yourself, to don't get foul. Yeah, but it's really hard work and it's a lot of stress. S Monou jsem se spoznala asi přibližně 2 roky dozadu, když jsme spolu absolvovali expert kurz v Londýně. S ní jsem se potkala asi 5 let zpátky v Moskvě na soutěži, kde Mona už opravdu dělala těžké triky, lifty a já jsem osobně uměla třeba invert vizavnější nohu, vizavnější nohu, takže pro mě to byla taková holka, na kterou jsem koukala, říkala jsem wow, prostě tohle chci umět. Tak natáčení v Alpách, myslím si, že to byla úplně skvělá lokalita, že tam byla super atmosféra, krásný prostředí. Už nebylo tam teda úplně teplo, bylo asi 10-12 stupňů, což vlastně předchozí den bylo třeba 35, takže jakoby ten skok z toho počasí byl docela hodně velký. Ale jinak si myslím, že to tam fakt bylo krásný.
když nesoutěžím, tak žiju jako opravdu šťastný člověk. Nemám co vyčíst k svému životu. Všechno dobře, všechno funguje. Jakmile začínám jít do nějaké soutěže. A to není problém soutěže, to je problém můj vlastní. A možná i hodně lidí ostatní. A jakmile začínám se cpát do nějakých soutěží, tak všechno se zhrotí kolem. Všechno se zhrotí doma. A nemůžu ani tak dobře učit. Já nevím, jestli učím dobře nebo ne, ale normálně mě učení strašně moc baví. A v době, když soutěžím, tak ta hlava úplně jenom jeden směr, jako kuň, který má tady takovou zem. Soutěži mě baví. Je to pro mě způsob, jak sama sobě dokázat, že něco zvládnu. Je to pro mě taková výzva. Ale myslím si, že je strašně důležité, jak to člověk bere, jaký má k tomu přístup. Protože jsou holky, které to mají, takže v podstatě to berou jako nutnou investici k dosažení nějakého výsledku nebo nějakého cíle a buď se jim to povede nebo ne, buď to jsou šťastné nebo jsou smutné. Já na to spíš koukám tak, jako že to je prostě příležitost, že se člověk strašně moc posune už tou přípravou, tím tréninkem. Mám strašně ráda atmosféru soutěží a užívám si to, takže mě to baví, ať už to dopadne jakkoliv a když se zadaří i nějaké umístění, tak je to jenom bonus. Já třeba osobně nejsem vůbec ambiciozní typ, co se týče nějakých výsledků, medailí, takže já asi úplně neumím na ty soutěže nějakým způsobem jako hodně trénovat a většinou už potom mě to moc nebaví. Takže pro mě soutěže úplně nejsou na prvním místě. Občas jsou v soutěžích pravidla, které úplně ne každému musí vyhovovat a mě třeba některé pravidla absolutně nevyhovují. Většinou to člověka svazuje, ale zase prostě záleží, když samozřejmě jdu na soutěž, tak jsou pravidla, musím se tomu přizpůsobit, pokud nechci se přizpůsobit, tak na tu soutěž nejdu. A určitě je to pro spoustu lidí velká motivace. Zase na druhou stranu myslím si, že spousta lidí, kteří potom to berou jako určitou povinnost účastnit se té soutěže, protože někdo od nich něco očekává, tak myslím, že můžou z toho být docela špatný, když potom třeba ty výsledky úplně nejsou, nebo se jim to nepovede a je na ně nějaký tlak, takže zase záleží, jak každý se s tím umí vyrovnat a já říkám vždycky, že všechno je to v hlavě a o tréninku. Točení v Itálii jsem se hodně užila a právě tím, jak to bylo zajímavé tím, že kdyby s náma pořád byl nějaký anděl, protože pořád kam jsme nepřijeli, tak na tu chvilku vylezlo sluníčko, bylo krásné počasí, jakmile jsme balili věci, tak začalo pršet. A i ti lidi moc příjemní, moc otevřený, fandili. Děti stály, celá skupina dětí stála na pláži a fandili, křičeli, natáčeli na telefon. Ti lidi jsou moc otevřený a moc hodný.
Valentina Limpido and I came from Trieste. This is my city and the studio is Pole Dancing School. The owner, it's such a very responsibility thing. First, because I'm not only the owner, I'm also a teacher. So I want to grow for myself, for my school, and for my students. First, for my students. My last competition was Pole Art France, and I placed at fourth, so it was good. I completely changed my point of view in regard of competition, because I think that sometimes competitions make such a pressure on people's, and sometimes they can't express deeply what they want to make or what they want to feel. In general, I think that probably I would prefer shows, more shows and less competition. My best pole dance experience, it was the first pole camp in Croatia. When I met a lot of pole dancers. Valentinovu Olimpiadu už znám delší dobu, už jsem tam byla a učila workshopy a můžu o něj říct, že je to strašně pohodový člověk, velmi kamarádská, příjemná. Choreografii ma najviac inšpiruje jednoznačne hudba. A to musím proste cítiť v sebe, že na tú hudbu chcem tancovať. A keď na tú hudbu chcem tancovať, tak automaticky si už v hlave predstavujem jednotlivé pohyby. Strašne veľa choreografií, ktoré som vymyslela počas môjho trojročného pôsobenia v Brne v Decadence, som vymyslela práve v mestskej hromadnej doprave, že som si pustila nejakú dobrú hudbu a už sa mi to tam začalo tvoriť. Nie vždycky potom realita zodpovedala tomu, čo som si vymyslela, ale jednoznačne pre mňa najväčšou inšpiráciou je rôzna hudba, rôzne beaty. Samozrejme nejaké preferencie, ale dokážem sa prispôsobiť. A keď tú inšpiráciu nemám, alebo keď sa neviem pohnúť ďalej, tak netancujem.
jako vrchol každé poldancové kariéry si myslím, že by bylo pro každého dobrý si najít vlastní styl. Představte si 6 poldancerek, každé dáte zatančit tu stejnou choreografii a každá to prostě zatančí jinak, jo, půjde s ní jiný feeling. A to je podle mě hrozně důležité si v tom najít, no, a pokud tohle to člověk má, tak dosáhl toho největšího úspěchu. To be on this side of things. When you die, I'm gonna be the face you see. Fear of the mirror, voices draw nearer and taunts you won't recognize. Impossible to miss, no point to resist. They're here to take you to your second. Já jsem si naštěstí s pole dancem nezpůsobila žádný zranění. Občas mívám hodně zablokovaný žebra a poslední dobou mám problém s ramenem, ale bohužel prostě já mám ten názor, že pole dance je sport jako každý jiný. A vždycky, když se věnujete nějakému sportu vrcholově nebo 2-3 hodiny denně, tak hold se to na vašem tělu podepíše. Natržený sval, namožený sval, bolavé ramena, ale to je myslím klasika u všech. Samozřejmě toho je plno, ale jsou to drobnosti, chodím na fyzio, snažím se tomu předcházet. Tak chvala bohu se zranění moc netýkají, alebo vyhýbají sami. Mala jsem ale jedno nepříjemné zranění, to bylo 2 roky dozadu, kdy jsem mala zápal v rameně. V současnosti to místami ještě cítím, keď to rameno přetěžujem. A už jsem taká, dalo by se povedať, od vtedy rozumnější a to jednak ho nepresilujem a nežením se do věcí, na které to rameno nie je připravené a zároveň od té doby pravidelně navštěvujem v podstatě fyzioterapii a snažím se předcházet zraněním. Přijde mi to oveľa lepší, jako potom ich následně řešit. Co já jsem si na soutěži přímo urvala rameno, nebo svaly na rameně a trvalo mě to vlastně 3 roky, abych se zpátky tak nějak jakoby rozhýbala, dala dohromady, protože ono si to už vlastně se nikdy nezahojí, zůstane tam taková jakože boule. Cítím to teď samozřejmě pro nějakých těžkých věcech, liftech a tak dále. A rozhodně opravdu všem doporučuji dobře se rozehřát před cvičením, jako jestli člověk cítí, že je prostě unavený, tak si musí dát pauzu, odpočinout si, chodit pravidelně na masáži, dělat nějaké kompenzační cvičení a tak dále. Já musím zaklepat, já jsem do této doby docela šťastný člověk, protože jediné zranění, které jsem s pole dance si způsobila, bylo v roku 2014 na Dance Life Expo na workshopu s Yvonne Smink na trhlý trapez.
A to jsem teda léčila hodně dlouho a doteď to, mě to bolí. Ale jiná zranění nemám, takže zatím musím zaklepat, je to dobrý. Dávno už jsem se nic moc nepůsobila, protože už nejdu tak přes sebe. Už nedělám takové blbosti, protože myslím si, že teď v dnešní době pole dance je spíš o tom, jak to děláš, nebo o tom, jak to do toho dáváš myšlenku, do toho performance. A není o těch trikách až tak moc. Já jsem dělala brasmánky a takové zatahování nožky. Jakože kokun brasmánky. No a v tom jsem proklouzla a spadla na hlavu. Pak ještě jsem jednou spadla na hlavu zas v takovém tom sklouznoutí z báličku. To bylo už to dávno a právě když jsem strašně moc hodně učila a dělala to nějak moc zapáleně, že úplně do všeho šla maximálně. Hop. Teď udělám drop, hop, a jsem na podlaze. Tak teď už se to snad už nebude stávat. A výživy v pole dance, tak tam je to strašně individuálne. Môžu byť pole dancerky, ktorých výkon to vie ovplyvniť veľmi, môžu byť pole dancerky, ktoré absolútne nemusia na tú výživu dbať a napriek tomu podávajú veľké výkony. Pokiaľ chceme prevádzať akýkoľvek šport na výkonnostnej úrovni, tak tá výživa vie zohrať až okolo 40%, či už priamo pri tréningoch, ale potom v regeneračnej fáze. Tu povedomie o tej výžive v športe a v pole dance ako to takom sa zvyšuje a som rada, že k tomu môžem prispievať. Mám vyštudovanú fakultu športových štúdií v Brne, kde som študovala regeneráciu a výživu v športe, takže k tej výžive a v športe mám veľmi blízko a rada odovzdávam tie informácie potom ďalej. Pole dance je roots pro nás, naše koření. Odtaď pocházíme, určitě. Může být spojený i s pole artem, i s pole teatrem. Dá se tancovat všechno, co se tancuje v exotiku. V podpátkách dá se to zatancovat bez podpátku a bude to úplně jináč vypadat jinak. A dá se dokonce i nějaké ty věci i v pole sportu využít. Je to samostatná disciplína,
strašně krásná, moc dobrá a právě tím, jak různé lidi to berou jinak. Někdo to dělá jako exotic flow, jako víc eroticky, někdo to dělá jako víc akrobaticky a právě to jenom rozvíje celkově ten pole dance jako pojem. Je to super. Já osobně mám exotik nejradši. Je to vlastně tanec na vysokých podpatkách kolem tyče, na tyči a je to hodně sexy tanec. Určitě je to samozřejmě ze strip klubu, ale já na tom nějak nevidím nic špatného, protože vlastně to jsou kořeny pole dance a bez toho by to dneska vůbec nebylo ani sport, ani pole art. A takže pro mě je to vlastně takový nejpříjemnější odvětví, kdy se můžu fakt odreagovat a zablbnout si prostě u té tyče. Být u toho hezká, si myslím, že třeba někdo to nemusí chápat, proč má žena potřebu být hezká nebo cítit se sexy, ale když to vidím i na holkách třeba, který chodí na lekce nebo prostě na komkoliv, tak si myslím, že je to strašně super, když se holky stydí, přijdou do studia a najednou zahodí ty zábrany a cítí se vlastně hrozně bezpečně jakoby v tom studiu a můžou se různě kroutit u té tyče a není jim to blbý, není jim to trapný. Rozhodně si myslím, že pole dance je športom a mal by být braný jako šport. Co se týká souvislostí pole dance a olympijské hry,
A úplně až do hloubky se o tuto tematiku moc nezaujímám, protože mě ten pole dance baví jako taky. Každopádně, bo všeobecnosti mám na to asi zase taky protichodný názor. Na jedné straně to může šport zviditelnit, čo bereme jako velmi pozitivné, že ten šport bude napredovat a posouvat se ďalej. Na druhé straně, a bohužel s tím zviditelňovaním a s propagáciou športu na olympijských hrách prichádza sponsoring, prichádza do toho viacej peňazí a bohužel samozřejmě to má i negativní stránku a negativné ovplyvnění toho športu, že potom už veľa ľudí nebere ten šport pre zábavu alebo pretože to chcel robiť, ale pre peniaze. Takže myslím si, že je to taká dvojsečná zbraň. Každopádne, keď pole dance bude na olympijských hrách, budem za to rada, keď nebude, nic se neděje. Podle mě pole dance rozhodně sport je, protože je to opravdu fyzicky náročný, musí člověk na to být fyzicky připravený nebo opravdu pracovat na ty síle, na ty flexibilitě, což vyžaduje jakýkoliv olympijský sport. A jestli chceš prostě v tomhle být dobrý, tak opravdu musíš makat, makat a makat. Nechci, aby pole dance byl v olympijských hrách, protože to bude hrozně omezený a to bude přesně jakoby teďkom na soutěži pole sport, že budeme mít nějaké povinné prvky, které musíme udělat a vydržet tam prostě dlouho a má to být tak a tak natočený, což samozřejmě dobrý jakoby z technického pohledu, ale mám takový pocit, že to jakoby zabíjí tu kreativitu nebo prostě člověk nemá až tak moc prostoru na to nějak prostě vyjádřit. Takže když koukáš na ty choreografie, tak je to furt to samé, to samé, to samé. Myslím, že ze všech stylů v pole dance ten art je mě nejbližší. Je tam strašně, myslím, že moc prostoru na to, aby každý člověk prostě ukázal něco ze sebe. Hodně lidí, takových jakoby špiček v pole dance, tak třeba mají svůj osobní styl a tohle je pro mě polar. Když se podívám na nějaké vystoupení a řeknu třeba jo, tohle je Yvonne Smink, nebo jo, tohle je Zoraya Jett, nebo jo, tohle je Felix Kane. A podle toho, prostě podle toho vlastního stylu, tak mně to přijde, že vlastně ten projev jako je art. Jo, a mám hrozně ráda prostě kreativitu a kreativní lidi, takže opravdu hodně ocením, když člověk se nesnaží někoho podobovat nebo prostě dělá něco, co dělají úplně všichni, že je to teď modní trik a budu ho dělat taky, ale prostě dělá to jinak. Takže tohle rozhodně pro mě pole art. Thank you.
Točení v Praze mě hrozně baví, protože Prahu mám fakt ráda a je mi to tady hrozně příjemné. Super lidi, super přístup, okolí v podstatě nás nechává dělat, co potřebujeme. Lidi se na nás milí a natáčíme na úžasných místech, pak si to užívám. To samozřejmě takový jako trochu jiný, natáčet takhle v přírodě, protože ty podmínky nejsou úplně ideální jako ve studiu třeba nebo někde jinde. Bylo to taková zajímavá zkušenost a určitě bych chtěla jet znovu. A hrozně jsem ráda, že jsem jela s tou partou lidí, s kterou jsem jela, protože to byla opravdu sranda.